Kamo, jeď! Tanku! Kamo, děláš si prdel? Hro? Pičo, normálně to rozmrdám! Ty vole, sračku, kurva! Zmrde malej, ty vole. Ty pičo. Kamo, chápeš, že ti tady běhá pičo, vole, mravenec, kamo, mezi nohama, ty vole, kamo, ty ho zašlápneš a ti běh běží dál? Chápeš to? Hej, ten normálně ty pe... já, kamo, já nevím, proč ten... Kamo, ten tank je tak možná tak na to, že to moje zmačky, že kuličku a vyhodíš to, kamo, do koše. Kamo, reálně bych si ušetřil podle mě víc nervů, kdybych ten tank prodal, vydělal bych kredity a nesral bych se s tím, kamo, proč to hraju, ty vole, když já si chci vydělat kredity a přitom, kdybych to prodal, tak je to mnohem rychlejší a vydělečnější, kamo. Ty vole.